Za rožní nereští! Nikde nic, ani stopy. Obhledli jsme celé okolí. Aby nás cestou nepřepadli. Až hledíka přijde římským popům, přechovává je. Tomu nevěřím. Zná pana Stibora ze shromáždění na horách. Měli bychom poslat na hvozd nohoufec. Teď ne. Časně ráno musíme spěchat na tábor. Tak to je to město spasení. Odkud jste? Z Hrozna. Šimon. Sám jsem se od mamonu osvobodil. Všechno své jsem zapálil. Rovný mezi rovné si vstoupil. Vítej, sestro. Co vladíka tvůj otec? Přijde také? Prosila jsem ho, aby tak učinil. Ví, že jsi šla s námi. Nyní už ví. Jistě se také rozhodl.